Východ slunce nad pralesem. Hoď mi, ať tam mám nějakou akci. Kucí fakci. Počkej, já to nejdřív vytáhnu. Nádherná hladina jako zrcadlo. Paní nezbírají. Co háke, už je jí dobře od žaludku? Jenom trošku. Nepije kořálku a takhle na to doplácí. Tak jedně ještě ten Algifen, ten je silnější než Ranisa. Teď se mu to povedlo. To je jiska jedna půl? To je jiska, ne? Agora? Eh? No, mosca. Ah, mosca. Tak poles, sluníčko. Seis, seis, ja? Budu si vyčistit hubu. Jasáne. U pumpy si vypláchněte hubu, ale vodou. A už ho, hlavního člověka. Mi asi upadla ruka. Tak končím.